Tak dobrý večer, já vám moc děkuji, že jste přišli, že vás to téma zaujalo. Doufám, že vás nesklamu, nebo doufám, že vás zaujme to téma. Není to možná úplně téma čistě machine learningový, nebo jak už říkal Marek, je to spíš aplikace, řekněme, strojového učení. A Marek mě poprosil, abych řekl i něco o biometrii obecně. Jak jsem se já k tomu dostal, je to tak, že já učím v rámci předmětu biometrie na elektrotechnické fakultě, tak dělám cvičení a taky mám přednášky o rozpoznávání duhovky. Vlastně Marek je můj bývalý student, takže jsem rád, že ho to zaujalo. Doufám, že to zaujme i vás. A ještě něco teda málo o mně. Já teda studuju doktorát na elektrotechnické fakultě, na katedře kybernetiky, jako někteří z vás. A pracuju v týmu jako výpočetních neurověd, řekněme, zpracováváme neurofyziologické data, simulujeme, modelujeme a tak dál. Tady, když se podíváte na náš tým, tak tady uvidíte Tomáše Sigra, který tady mluvil taky o v podstatě tématu, kterýmu nebo vlastně skupině témat, který podobným tématům já se věnuju. Proto taky jsme se rozhodli, že tady nebudu mluvit o tom, co vlastně je pro mě tématech, které jsou mě nejbližší, ale budu mluvit o tom rozpoznávání duhovky, který teda učím a o kterém taky něco vím, ale nejsem na to úplně světově uznávaný expert. Tak. Tak, rozpoznávání duhovky. Nejdřív bych vám chtěl říct něco o biometrické identifikaci obecně, to znamená, co to je, nějaký krátký výcud z historie. Času nemáme příliš mnoho, takže se budu snažit to říct rychle a stručně. A potom vlastně s váma projdu na konkrétním případě teda biometrického rozpoznávání duhovky, ukážu, jak vlastně ten celý proces funguje. Ještě teda drobná poznámka, moc se omlouvám, že jsou ty slajdy v angličtině. Je to prostě z důvodu mojeho pohodlí, protože ty přednáškové slajdy, ze kterých jsem vycházel, mám taky v angličtině, takže se omlouvám, že jsem to pro vás nepřeložil. Doufám, že to nebude problém a věřím, že ne. Tak, něco teda. Nejdřív tu duhovku musíme nějakým způsobem nasnímat, potom musíme najít, kde je, potom ji musíme nějakým chytrým způsobem zpracovat, to jsou tady ty body, a potom musíme ten výsledný zpracovaný otisk porovnat s u nějakých dvou duhovek, abychom mohli teda porovnat, jestli ten člověk, jestli teda se shoduje s tou identitou, za kterou se vydává, nebo jestli je to nějaký případně útočník. Tak, co se týče obecně úvodu do biometrie, tak je to teda vlastně, obecně se dá říct, že to je identifikace na základě nějakých vlastností toho jedince, jako toho živočicha. Je to dobrý v případech, kdy třeba nemáte k dispozici žádný důvěryhodný dokument, kterým byste toho člověka identifikovali, což může být třeba příklad i nějakého dohledového systému, který je bez dozoru. To znamená, máte třeba u dveří nějakou kameru nebo nějaký vstupní systém na otisk prstu nebo na třeba duhovku a není tam žádný kontrolor, který by se díval na bezpečnostní kameru a hlídal, jestli ty lidi, co tam vcházejí, jsou ty, co tam mají vcházet. Takže to je tady ten bod. A v podstatě biometrie, tady tím jenom chci dokumentovat, že biometrie je něco docela přirozeného, že pro člověka je samozřejmě strašně přirozený rozpoznávání tváří například. Je to takový způsob biometrické identifikace, který máme hodně hluboko zakódovaný už od narození a který vlastně je hodně dobře vyvinutý a hodně přesný. Ale už i v historii existovaly další způsoby, když ještě teda nemohli zvětšnit podobu fotografií třeba toho člověka, tak se používaly nějaké otisky ruky třeba nebo i otisky prstů. Tady 30 000 let před naším letopočtem už používali jako u jeskyních maleb se objevují takový plácnutý ruce barvou na tu zeď, tak to se taky předpokládá, že se jednalo o určitý typ teda nějakého biometrického podpisu. A otcem moderní biometrie je potom François Bertillon, který v 90. letech 19. století přišel s tím, že vlastně nějaký opakovaný odsouzenci by se mohli poznat podle toho, když si stále změnili jména, že jo, nebylo vlastně žádný způsob, jak ověřit, že tenhle ten člověk, teda je ten samej, který ho už jednou zavřeli za ten přestupek, tak vymyslel takový systém vlastně antropometrických měření, kdy se měří různý tělesný rozměry. A
Tenhle ten systém teda se udržel jenom krátkou dobu, protože brzo byl vlastně popsaná identifikace pomocí otisku prstu, ale je to vlastně takovým základem toho, řekněme, vědeckého přístupu k biometrii. Biometrický ukazatele existují jich velký spousty, tady je jenom nějaký malý výřez těch nejčastějších. Můžeme si je rozdělit podle různých systémů. Tady to dělím například podle toho, jakým způsobem je ten daný příznak vázaný na toho jedince. Takže buď to je to nějaká jeho biologická stopa, to znamená něco, co prostě mu je jasně daný. Třeba tadyhle vidíte, že to jsou nějaký složení slin, krve nebo DNA. Potom to můžou být nějaký biologický charakteristiky, to znamená něco, co i je ovlivněný vývojem toho jedince jako takového, to znamená věci, které se tvoří až v průběhu života, takže to jsou třeba tadyhle otisky prstů, duhovky a sítnice, geometrie ruky, obličej, nebo jsou to ukazatele, které jsou vyloženě dané jako jenom chováním toho člověka, takže třeba podpis, ten si můžete změnit, kdy se vám zachce, třeba chůze, tak ta taky do značné míry může být ovlivněná nebo do značné míry je daná vaším rozhodnutím nebo nějakýma vašima návykama získanýma v průběhu života. Tady to je vlastně dynamika úhozu, taky se dá vlastně identifikovat jedince na základě charakteristických prodlev mezi úhozama na klávesnici, pohyb rtů a tak dál. Tady ta položka kombinované metriky, ta by se dala asi rozšířit o leckterý rozhodně tady z těch behaviorálních. Protože chůze taky samozřejmě záleží na tom, jak jste vyrostli a jak máte zrovna posazený klouby. Tak, něco málo, abych teda řekl jenom jako příklad k jedný jiný ještě modalitě biometrický, než je duhovka, tak něco málo jsem chtěl říct o otisku prstu. Zajímavý, jak stejně jako u strojového učení existují různý přístupy, tak tyhle ty přístupy se objevují i v biometrii. Mám teda tím na mysli v tuhle chvíli jednak strukturní rozpoznávání a jednak nějaký statistický rozpoznávání. Strukturního přístupu vlastně máme nějaký konkrétní oblasti, nějaký konkrétní charakteristický body, které hledáme v tom vzoru. Vždycky z toho člověka naměříme nějakou charakteristiku, to znamená třeba videozáznam jeho chůze nebo jeho třeba tepovou frekvenci v průběhu nějakého úkolu a potom tady v té sekvenci hledáme nějaký konkrétní události. Třeba v tom otisku prstu typicky hledáme nějaké zakončení těch papilárních linií, nebo jejich rozvětvení, nebo nějaké charakteristické oblasti. Víte, že tady je nějaká klasická taková vlna v tom otisku, tak třeba to můžeme hledat. Ale používáme zkrátka nějaké strukturní informace, nějakou informaci o vlastně docela sofistikovaně to musíme předzpracovat, ten otisk prstu. Takže u klasického otisku teda získáváme ten otisk pomocí buď to teda na papíře, a nebo nějakýma optickýma nebo kapacitníma senzorama. Dostaneme teda do počítače nějaký většinou rozmazanější, než je tenhle obrázek těch papilárních linií. Ten potom nějakým způsobem předzpracováváme klasickýma metodama zpracování obrazu, tak, abychom dostali ostřejší a kontrastnější obraz. A potom už v tom otisku hledáme nějaký charakteristický body, teda pomocí samozřejmě automatizovaného algoritmu. Většinou to funguje tak, že se to prochází nějakou sadou masek, vlastně sadou nějakých matic, nějaká konvoluce s těma maticema a hledají se vlastně, kdy ta matice sedne na určitou oblast a tím pádem jsme schopni najít vlastně nějaký ty charakteristické body. Je to teda případ toho strukturního přístupu. Co je důležitý, my předzpracujeme ten otisk, získáme nějakou mapu těch charakteristických bodů, z toho si můžeme udělat nějaký graf a to, co v biometrii děláme snad vždycky, že počítáme nějaký skóre, nebo to děláme i v strojovém učení, když chceme mapovat, to skóre vlastně nám vyjadřuje nějakou vzdálenost mezi těma dvěma vzorkama. Takže když ty vzorky jsou blízký, tak to skóre bude
nízký, například může být i opačná konvence, a když jsou vzdálený, tak to skóre bude velký, to znamená, bude to nějaká vzdálenost, řekněme, těchto dvou grafů, která se počítá u různých metrik, různým způsobem. Jak jsem říkal, může to být jako podobnost, to znamená, že to bude malý u blízkých vzorků, nebo to může být naopak vyjadřovat nepodobnost. To je jenom otázka konvence, není to zas tak podstatný. Je důležité si vždycky uvědomit, co měřím, abych to viděl, abych mohl porozumět těm výsledkům, že to je asi to, co je charakteristické pro strojové učení. Tak, co se týče ostatních technik, tak tady mám jenom velice hrubý, rychlej přehled, abyste si uvědomili nebo připomněli, co vlastně do biometrie všechno spadá. Takže dynamický podpis, kdy kromě toho samotného obrázku vyhodnocujeme taky ten průběh, to znamená vlastně polohu v čase, nějakou trajektorii, přítlak, náklon v různých osách. A díky tomu vlastně si dovedete představit asi, že ten otisk, že takováhle metoda bude mnohem robustnější než jenom porovnání těch obrázků vůči sobě, protože ta informace je nesrovnatelně bohatší a určitě těší se naučit napodobit i tu dynamiku toho podpisu někoho druhého a přítlak a náklon, držení pera a tak dál, než jenom samotný ten obrázek reprodukovat do žákovské knížky. Tak, obličej, o tom už jsem mluvil, pro člověka něco samozřejmého, pro počítačový algoritmus něco docela složitýho. Zase existují oba dva ty přístupy, existuje jak ten strukturní, kdy se hledají nějaký charakteristický body v tom obličeji, jako vidíte na tomhle obrázku a ty se porovnávají, tak existuje i přístup statistický, kdy se nějakým způsobem ten obrázek transformuje a pomocí třeba analýzy hlavních komponent nebo independent component analysis a z toho se z toho obrázku se vlastně vytvoří nějaká lineární kombinace těch skrytých komponent. Nebudu zabíhat do detailu, abych vás nemátl. Tak, protože to nemám připravený. Tak, sítnice, to je důležitý pro nás, pro dnešek, protože se to nesmí plést s tou duhovkou. Sítnice, to znamená oční pozadí, ta fotocitlivá vrstva na zadní části oka, která je hodně prokrvená, je tam, možná víte, že na sítnici ty cévy jsou vlastně jako první vrstva, na kterou dopadne světlo, jak to jsou ty cévy, až pod tím jsou ty světločivné buňky. Takže ta je dobře viditelná, když použijete nějaký fundoskop nebo kameru, která se dokáže do toho oka podívat, tak vidíte nějaký takovýhle obrázek a na základě toho obrázku se dají detekovat struktura těch cév a dá se to použít pro biometrickou identifikaci. Problém je, že na to, abyste udělali takovýhle obrázek, tak tu kameru musíte mít asi takhle daleko od toho oka, což není vždycky úplně příjemný. Tak, rozpoznávání žilní struktury, třeba na ruce nebo na celém předloktí, je docela teďka, bych řekl, populární metoda, kdy se pomocí infračerveného světla většinou udělá fotka té příslušné části těla a rozpoznává se teda struktura těch cév. Tady to je zase příklad extrahovaných těch cévních linií a z toho potom zase různýma přístupama se dá získávat teda nějaký skóre, kterým potom můžeme porovnávat ty jedince. Tak, geometrie ruky, to je něco, co bylo populární hodně třeba před 10 lety, ale myslím si, že už se o toho hodně upouští. A to funguje, to je zase jenom pro srovnání, že to není vlastně ta geometrie těch cév, že to je geometrie té ruky jako takový. Tady vidíte nějaký přípravek, kdy plácnete ruku na tady jsou takové tyčky, které určují vlastně pozici prstů. Tady je zrcátko, díky kterému ta kamera dokáže vyfotit tu ruku i ze strany. A tady se měří nějaký charakteristický šířky a dílky těch prstů. Takže je to taková, mně to připadá jako taková docela dřevácká metoda a není ani zvlášť přesná, takže se už moc nepoužívá. Další metody, které existují, tak je třeba ta chůze, o které jsem mluvil, hlas, to je podle mě zvlášť jako slibná a zajímavá biometrická modalita, protože se dá použít stejně jako třeba ta dynamika úhozu při nějaký běžné činnosti, to znamená telefonujete s operátorem, v průběhu toho se může, já nevím, třeba do banky a v průběhu toho se může kontrolovat v průběhu toho rozhovoru vlastně vaše identifikace na základě toho hlasu třeba. To znamená, ve chvíli, kdy ten systém zjistí, že tady něco nehraje, tak vám operátor může položit nějakou doplňující otázku, nějakou kontrolní nebo něco v tom smyslu.
Takže může to být pro nějaký takový jako screening vlastně, tedy stejně jako ta dynamika úhozu. No. Nevím to přesně, neznám přesně ty metody. Myslím si, že samozřejmě bude, jako existuje snaha co nejvíc to udělat robustní, aby to fungovalo pro toho jednotlivce. Za chviličku budu mluvit o tom obecně, o tady tom problému. Tak, ve všedním životě biometrie asi se stává stále přítomnějším. U nás od roku 2009 jsou povinný basy s biometrickýma údajema. V tom pase je čip RFID, který teda dokáže komunikovat na nějakou blízkou vzdálenost. V tom čipu jsou uložený dva otisky prstů a obrázek obličeje. A to celé je podepsané digitálním klíčem toho ministerstva, který to vydává. A funguje to tak, že potom vy ukážete ten pas, načtou se údaje, poskytnete otisk prstu, zkontroluje se, jestli to sedí. Zároveň se zkontroluje pomocí veřejného klíče toho ministerstva, který to vydalo, jestli ten fingerprint podobnou terminologii, jestli ten hash tady z těch informací, které jsou uložené v tom pase, sedí. To znamená, vy si nemůžete tam nahrát jiný údaje, protože byste to nedokázali, neměli byste k dispozici ten privátní klíč toho ministerstva, abyste to podepsali. A na základě toho se teda dá vlastně důvěryhodným způsobem ověřit, že vaše identita se shoduje s tou identitou na tom pase. A ve smartphonech to asi nemusím se o tom příliš rozšiřovat, že Android od verze 4 umí rozpoznávání obličeje, který podle mě moc dobře nefunguje na těch mobilech, aspoň co jsem já měl možnost vidět. A asi běžnější, častější a spolehlivější je rozpoznávání otisku prstu, který taky už je docela hodně běžný na mobilech nějakou dobu nebo pár let. A teďka poslední výstřelek techniky od konce loňského roku, tak je rozpoznávání duhovky, který je součástí nových mobilů od Microsoftu. A nějakých těch Lumia 950, nevím přesně, tak ty mají kameru na rozpoznávání duhovky a zároveň je to součástí systému Windows 10 Hello, který slouží pro biometrický identifikaci uživatele, to znamená odemčení počítače bez zadání hesla. A ten systém podporuje různý, to Hello podporuje různý modality. Zároveň třeba trojrozměrný otisk, trojrozměrný biometrický rozpoznávání podle trojrozměrného obrazu obličeje. Je tam nějaká kamera, která ve stylu Microsoft Kinectu, která měří vlastně vzdálenost, to znamená, dokáže udělat trojrozměrný obraz vašeho, kromě fotky, dokáže tu fotku napasovat na nějaký trojrozměrný drátěný model. A tohle to je taky daleko přesnější než ten samotný obličej jako takovej, jako jenom podle fotky. Tak, něco málo k tomu, abychom se uvědomili nějaký základní vlastnosti statistické té biometrie. Představte si, že máme, jako tady ve Spojených arabských emirátech, omlouvám se teda za kvalitu tady toho obrázku, tady to jsou teda Spojené arabské emiráty. A tam je od roku 2003, tam funguje systém biometrické identifikace u všech příchozích do těch zemí, do těch Spojených emirátů. Každý cestovatel, který tam přijede, se musí identifikovat na základě duhovky a ten systém hledá vlastně toho dotyčného v nějaký databázi vypovězených lidí z té země. Takže oni mají nějakou databázi v té asi milion lidí, kteří už tam nikdy nechtějí vidět v těch Emirátech. A denně, tady to jsou údaje teda z nějakých roku asi 2005, jo. Takže tohle to je jenom zhruba pro přehled, jo, tady ty čísla. Takže oni měli v databázi milion lidí, měli 10 000 přicestovalých cestovatelů každý den a každého toho cestovatele se museli podívat, jestli není tady v tom milionu lidí v té databázi. To znamená, kdybychom měli chybu, teda ten biometrický systém takovej, že udělá v jednom, když porovnávám ty páry těch otisků nebo těch kódů duhovky, iris kódů, tak kdybych udělal milion porovnání, teda když bych udělal 10 milion porovnání a udělám jednu chybu, tak když si to přepočítám, kolik udělám porovnání za jeden den při 10 tisících uživatelích,
tak mi vyjde, že každý desátý bude nalezený v té databázi, když tam vůbec není. A asi byste neřekli z vaší zkušenosti se strojovým učením, že 1 z 10 milionů je jako zvlášť velká chyba. Jo? Takže tady si můžete udělat přehled o tom, jak ty systémy musí být přesný pro to, aby se daly použít pro takovýhle velkorozměrný systémy. Jak jsem psal, už je to docela stará věc od roku 2003, takže není to nějaký výstřelek techniky. Prostě tohle je možný a je to možný už od roku asi 1994, kdy John Daugman, který je vlastně autorem té hlavní metody rozpoznávání duhovky, o které budu dneska mluvit, tak vlastně přišel s tím systémem, jak tu duhovku transformovat do iris kódu, to znamená do toho digitálního otisku, jak ty kódy porovnávat, a přišel s tím, že ten systém je vlastně dostatečně přesný na to, aby takovýhle obří nasazení nebo nasazení v obřím měřítku bylo možné. Tak, ještě trošku víc k tomu. Tady mám nějaký gráfek, na kterém vidíte nějaké rozdělení, dvě, a tady na té x-ové ose je score, to znamená vzdálenost těch dvou vzorků vůči sobě. Tady to šedivé jsou skuteční nebo teda oprávnění uživatelé. To znamená, když porovnávám vás s vaším oprávněným otiskem v té databázi, tak to score nebude vždycky stejný. Že jo? Bude podle toho, když to bude třeba rozpoznávání obličeje, když se zbudíte po flámu, tak vaše score bude, nebo ta schoda s tím vzorkem bude asi horší než, nebo jiná, než třeba, třeba v průběhu dne, nebo večer, nebo když si změníte účes. Takže tady bude nějaký rozptyl těch, bude tam nějaký rozptyl těch skóre, který naměříte. Ten systém musí být postavený tak, aby když, tady to jsou teda ty oprávnění uživatelé, který porovnávají svoji biometrickou identitu s nějakým tím vzorem v databázi. Tady to je skóre, kdy porovnává nějaký útočník svoji biometrickou identitu s nějakou jinou identitou v té databázi. To znamená, já tvrdím, že jsem prostě nějaký jiný člověk a chci se za něj vydávat, a tudíž to moje skóre musí být jiný, než když se za něj vydává ten skutečný člověk. To je zřejmý. Tady v tom případě máme na té x-ové ose teda skóre. Vidíte, že ty skóre těch oprávněných uživatelů jsou vyšší. To znamená, že tady to skóre by se dalo interpretovat jako něco jako kvalita schody, řekněme. Takže když to bude útočník, tak ta kvalita schody s tím nesprávným vzorkem nebo s tím neoprávněným vzorkem bude jako nízká, a když to budete vy, skutečný uživatel, tak ta kvalita té schody bude zase vyšší. V tomhle případě my si nastavíme nějaký práh, tady ho vidíte, ten černý, ta černá svislice, a řekneme, když naměříme, přijdete teda ráno do práce, podíváte se do dveřního systému, systém transformuje tu fotku vašeho obličeje do nějakého teda vzoru a porovná ten vzor s tím, co má uložený v databázi, vyjde nějaký skóre. Skóre bude někde na tady té ose, když to skóre bude dostatečně dobrý v tomhle případě, tak jste nad prahem, a to znamená, že jste oprávněný uživatel a že vás to pustí. Pokud to skóre bude pod tím prahem, to znamená, že jste tady na té, protože vy jste oprávněný uživatel, ale vaše skóre zrovna není moc dobrý, protože jste se zrovna blbě vyspali, takže budete někde tady, tak vás ten systém nepustí, protože už jste pod prahem. Přesně obrácená situace je u těch útočníků, kdy vy nechcete, aby to ty útočníky pouštělo, že jo? A tady ten ocásek tohoto červeného rozdělení vlastně odpovídá tomu, že se jedná o útočníka, ale vy ho pustíte na základě teda té jeho biometrické identity. Takže tohle chceme, aby bylo, většinou chceme, aby tohle bylo opravdu hodně malý, protože to vede k bezpečnostním problémům, že jo? To znamená, že připustíme do toho systému někoho, koho jsme tam nechtěli, to je velký průšvih. A tady to samozřejmě ten konec toho šedýho, to znamená ten false, jo, tady mi nesedí ty barvičky, oni sedí tady s tím grafem, false non-match rate, neboli false reject, to vlastně znamená, že i když je to oprávněný uživatel, tak ho nepustíme, a to znamená, že to je pro něj nepříjemný, že jo? Protože musí asi
potom pětkrát oblizovat ten prst na tom svém notebooku, aby ho to přihlásilo a že ho to otráví a začne zadávat heslo. Až se rozhodne zadávat heslo, nebo bude vejrat do mobilu, aby ho to identifikovalo na základě obličeje tak dlouho, až se na to vykašle a zadá svůj kód. Takže tohle to je otázka, ten false reject je vlastně otázka nějakého uživatelského pohodlí, false accept je otázka bezpečnosti, takže většinou ty biometrické systémy jsou nastaveny tak, aby ten false accept byl co nejmenší, protože to je krizový, to je to riziko bezpečnostní. Tak, když se už podíváme na duhovku a srovnáme si ji teda tady na takovém pseudografu s dalšíma biometrickými metrikami, o kterých jsem mluvil. Tady máme na x-ový ose přesnost, na y-ový ose máme cenu, takže když se to tam tak nějak zhruba jako nahází ty obrázky, tak hodně levný a hodně málo přesný je rozpoznávání hlasu. Levný je, protože to na to vám stačí mikrofon, který je v každém zařízení dneska. Stejně tak obličej je trochu přesnější, může být trochu dražší, protože je složitější to napočítat. Ale v podstatě bych řekl, že tyhle ty dva jsou hodně podobný. Podpis na ten zrovna moc přesný není, ale většinou na to potřebujete specializovaný hardware, nějaký třeba podpisový tablet nebo něco, co dokáže sledovat ten přítlak a náklon pera a tak dále, takže je to trošku dražší. Potom tady máme rozpoznávání ruky, to teda je spíš jako historický, to já bych asi možná skoro teďka už vyškrtnul, protože se mi zdá, že to je něco, co je víceméně mrtvý. Otisk prstu, ten je docela levný, na to potřebujete čtečku, ale ta je laciná, už je v každém dražším mobilu, nebo se dá snadno připojit k počítači, koupit za pár šupů, takže to je levný a hodně přesný. A duhovka, ta je hodně přesná, je považovaná za jednu z nejpřesnějších biometrických modalit, ale taky je docela hodně drahá, nebo aspoň doposud byla, protože na to potřebujete nějakou specializovanou kameru většinou, nějaký specializovaný hardware. Dostanu se k tomu, proč to tak je. Může se to samozřejmě rychle změnit, když se bude těch zařízení s identifikací na základě duhovky dělat hodně, tak samozřejmě ta cena bude klesat, až to bude dostupný. Tak proč je duhovka užitečná? Je to dobře chráněný, oko samozřejmě máme chráněný nějakýma reflexama, dáváme si na něj bacha, je viditelný z velké dálky. Tohle to je hodně důležitý. Od té doby, co se ukázalo, že vlastně ta duhovka je dostatečně komplexní, dostatečně vlastně nese dostatečně velkou informaci, dostatečně velkou náhodnost na to, aby se dala použít pro tu biometrii, tak už uplynula velká dlouhá doba. To myslím, že bylo někdy na přelomu 40. 50. let, se tím někdo teoreticky zabýval, jaká je informační hustota té duhovky. Takže to se ukázalo, že to je užitečný, že to je slibný, ale nebyly známý algoritmy, kterýma by se to dalo vytěžit, tahle ta informace. A dostatečně rychlý stroj, který by to upočítali. Tak, duhovka je stabilní v průběhu života, kromě teda barvy, která se mění a vytváří se teda už v prenatálním stádiu. Ta barva je tvořena, když máte tmavý oči, tak je to tvořený melaninem. To je pigment, nebo nějaký živočišný barvivo. A když máte modrý oči, tak ten pigment tam chybí. To bude důležitý za chviličku. Duhovka je teda tady ta šedo-modrá, tady nebo zelená oblast, tady ta řasnatá barevná. Ve skutečnosti je to řasnatý tělísko, který drží tu, nebo tady je zakrývá z části čočku. A vlastně reguluje množství, stejně jako clona u foťáku, reguluje množství světla, který dopadá na sítnici. A nevím, myslím, že tam nemám ten příklad, ale je různá i u jednovaječných dvojčat. To znamená, je to něco, co se vytváří, je to opravdu náhodný. Jo? Vytváří se to, nebo samozřejmě třeba barva i nějaký ty charakteristické rysy té duhovky můžou být daný nějak částečně geneticky, ale ta celková struktura je prostě náhodná. Vytváří se to až v průběhu života toho jedince. Tak, cloní vlastně reguluje množství světla, který dopadá na sítnici, takže když je málo světla, rozšířená zornice. Zornice je vlastně tady ta černá díra, kde není ta duhovka. Takže když máte rozšíření zorničky, jak dopadá víc světla, to je asi zřejmý. Je to teda tady v té přední části oka pod rohovkou a před čočkou. Tohle je teda bělma, ať si sjednotíme terminologii.
A tohle je zornice a tohle to teda barevný je duhovka. Proto se to jmenuje taky duhovka, protože je to tak hezky barevný. Tak, nepřeskočil jsem, ne. Tak, jak vypadá ten proces zpracování duhovky až do té chvíle, kdy dostaneme iris kód, což je ten digitální otisk té informace obsažené v té struktuře duhovky. Nejdřív teda to nějakým způsobem musíme vyfotit, tomu se budu taky krátce věnovat. Musíme v té fotce identifikovat oblast, kde se nachází ta duhovka, to znamená, je to nějaký tady to mezikruží, když to řeknu zjednodušeně, že je to mezi tou vnější a vnitřní hranicí. A samozřejmě budeme chtít taky najít oblasti, kde ta duhovka není nebo je zakrytá něčím, třeba řasama, nebo nějakýma odleskama, nebo víčkama. Takže to musíme taky nějakým způsobem detekovat. Potom tu duhovku transformujeme takovou pěknou fintou na nějaký standardizovaný obdélníkový segment. Potom provedeme nějakou transformaci, o tom vám něco málo řeknu. A potom už máme teda duhovku, kterou můžeme porovnávat s nějakým tím uloženým vzorem. Můžeme to porovnat s nějakým naším prahem a můžeme říct, jo, je to, sedí to ta identita, nebo ne, nesedí. Duhovka se snímá většinou pomocí speciálního hardwareu. Já tady mám kamerku, kterou jsem si zapomněl vyndat, ale můžu vám ji když tak potom v rámci diskuze ukázat. Existuje jako spousta typů zařízení, od těch nejjednodušších, což jsou jednak tady ty kamerky, které jsou jako připojitelní k počítači nebo nějaký dveřní systémy, třeba tohleto, to je dveřní systém pro dvě oči, přes nějaký jako v ruce držený malý zařízení, který se používají třeba na humanitárních misích, kdy třeba dáte nějakou potravinovou pomoc nebo nějakou rozvojovou pomoc někomu a samozřejmě, když to jsou třeba uprchlíci, tak nemůžete spoléhat na to, že mají doklady, nebo že ty doklady jsou důvěryhodné, takže se často používají různý biometrický ukazatele. Duhovka má velkou výhodu v tom, že to je že bezkontaktní, není a je to víceméně dost jako neinvazivní, nebo neobtěžuje to toho člověka, takže tady vidíte tu vidíte paní docela dost zahalenou, ale přesto se na ní pořád ta duhovka dá docela jednoduše změřit bez toho, abyste porušili nějaký náboženský zvyklosti. A to jsou teda takový jednodušší systémy. V současné době existují tadyhle ty systémy Iris on the Move, které spočívají v tom, že máte tady dva sloupky, tam je nějaká optická závora a třetí sloupek, a ve kterém je ta iris kamera, takže procházíte nebo prochází zástup lidí tady nějakým koridorem. Ve chvíli, kdy je ve správné vzdálenosti, ta kamera udělá snímek, zpracuje se to, porovná s databází. Výrobci se tváří, že průchodnost takového systému je asi 30 lidí za minutu. Nevím, jestli to je reálný, ale je to hodně. Takže opravdu už to není něco, že byste museli vejdat do kamerky půl minuty, abyste získali obrázek, nebo ani pár vteřin. V podstatě je to velice rychlej systém. Duhovka se většinou snímá v infračerveném spektru. Je to daný tím, že ten melanin je dost dobře absorbuje viditelné světlo a dost dobře odráží infračervené světlo. Tady se to jmenuje near infrared, protože to je světlo, které je těsně za hranicí toho viditelného spektra, takže to jsou nějakých třeba 900 nanometrů, něco takového, nebo kolem 1000 nanometrů. Takže to je něco, co je těsně za tím viditelným spektrem. Zajímavý na tom je, že díky tady té vlastnosti melanínu, tak se velice podobně chovají světlý a tmavý oči v tom infračerveném světle, takže dostáváme hodně podobné obrázky a taky u těch tmavých očí by bylo někdy dost obtížné naexponovat tu fotku tak, aby jste tam viděli tu strukturu, abyste měli dostatečný kontrast té struktuře, což je výrazně jednodušší v tom infračerveném světle. Tenhle ten pigment, vlastně ten tmavý, není vidět, takže dostáváme rozumný obrázek. A důležitá vlastnost toho infračerveného snímání. Zkuste si někdy vyfotit duhovku něčí na makro, na normální foťák. Uvidíte, že je jako zatraceně obtížný získat takhle dobrý obrázek, kde bude jenom takhle malej odlesk. Jo? Takhle malej odraz od nějakého světla v prostředí. Protože to oko je kulatý, je vlhký a všechno se na něm odráží. Takže tam by vlastně byly vidět všechny tady ty lampičky, které tady máme. A samozřejmě nebo okna. Prostě veškerý odrazy jsou tam vidět, takže je to dost velký problém se tady toho zbavit. Když odfiltrujete všechno viditelný spektrum infračerveným filtrem,
tak se tohle zbavíte a máte vlastně docela pohodu. Jediné, co vám tam zbyde, jsou tadyhle ty odlesky od těch infračervených diod, kterými si to přisvětlujete, ale protože jste šikovný, tak si dokážete ty diody umístit do takového místa, aby většinou padly do oblasti té zornice a nevadilo vám to. Tak, ta duhovka nemusí být nějak zvlášť, jako detailně nasnímaná, ku podivu. Tady tvrdí pan ten John Daugman, ten autor toho hlavního proudu těch duhovkových algoritmů, které jsou vlastně základem všech komerčních systémů pro rozpoznávání duhovky, tak tvrdí, že aspoň 70 pixelů na poloměr duhovky, což je teda docela dost málo. Většinou stačí teda i nějaká, nebo stačila by i nějaká hodně hrubá VGA kamera, teda černobílá s infračerveným filtrem. Jak se to dělá, abyste dostali záběr té duhovky? Existují systémy, kde třeba přijede jako pro parkování, parkovací systém, kdy přijedete v autě a je tam takový vedle vás sloupek, tam je nějaká přehledová kamera, která se podíváte, kde máte obličej, identifikuje obličej, je tam druhá malá kamerka, ta, která takhle vyjede jako k výšce vaší hlavy, vyfotí vás, takže tohle to je častý systém, takže buď to musíte toho uživatele donutit, aby se opravdu podíval do správné vzdálenosti, do správné pozice vůči té kameře, anebo nějakým chytrým způsobem jste schopný nasměrovat nějakou detailní kameru na oko toho člověka. Tak, docela hezký a docela podle mě i jako těžký úkol nebo pěkná výzva z hlediska zpracování obrazu je najít oblast, kde je ta duhovka v tom celkovém obrázku. Tady to vypadá jednoduše, zkuste si někdy vyfotit svoje oko, takhle to nikdy vypadat nebude. Většinou to vypadá spíš takhle, dost často ty řasy přesahují do oblasti té duhovky, dost často je to oko ještě přivřenější, tady to je ještě docela dobrý případ. Takže vidíte jenom malou část té duhovky. Kdybyste chtěli použít třeba nějaký hranový detektor, abyste si našli tadyhle ty hrany, což bude jeden z přístupů, který vám ukážu, tak samozřejmě budete tady mít hrozný mraky těch hran ze všech. Hrozný mraky těch hran ze všech řas, budete tady mít mraky hran z těch víček a taky samozřejmě nějaký hrany z té duhovky samotný. Ale tady ta vnější hrana není nějak zvlášť kontrastní, takže je to trochu výzva to nastavit parametry tak, abyste opravdu našli ty hranové body, které vás zajímají. Nejjednodušší model jsou teda dva kruhy. Upozorním, že ty kruhy jsou nesoustředný, možná tady to zas tak dobře vidět není, ale budu mít další obrázky, kde to bude vidět líp. Tady dole už je to docela hezky vidět, že ty kruhy prostě mají rozdílný středy. Ale většinou pro tu duhovku stačí teda modelovat ty hrany jako kružnice, ale skutečnost je trochu jiná. Ani ta vnější hrana, ani ta vnitřní hrana většinou nejsou kruhový. Problémy, se kterými se musí ten systém vypořádat. U jednoho jedince, když se nafotí dvakrát, tak může mít zornicový reflex. Nafotí se jednou na letišti, kde je třeba méně světla, jednou někde nebo na jiném letišti, kde je třeba jiný osvětlení, může mít jinak, nebo je zrovna v jiné náladě, bude mít jinak rozšířenou zornici. Takže to je jedna věc. Musí ten náš systém být invariantní vůči pupilárnímu reflexu. Druhá věc, to je teda není zvlášť hezký obrázek, musí být ten systém invariantní vůči velikosti té zornice v tom obrázku. Když se postavíte trochu dál od té kamery nebo se nefotíte na jiné kameře, bude to jedno oko jednou větší a po druhý menší. Takže tohle musíme nějakým způsobem ošetřit. Třetí věc, náklon. To je asi přirozený, že se malinko nakloníte, vám se to zdá jako málo, ale ve skutečnosti by to mohlo rozhodnout o tom, jestli vlastně ten kód sedí anebo nesedí vůbec. Takže tohle s tím se budeme muset vypořádat. Ty tvary, když se třeba ten subjekt dívá malinko mimo osu, což může být problém třeba u těch systémů, který mají tu vysokou propustnost, kde se prochází třeba, tak to oko může být mimo osu, může to být eliptický. Ten tvar té zornice i té duhovky může být dost nekruhovej. Takže tohleto je věc, kterou asi my tady v tom, co vám ukážu, budeme z větší části ignorovat, nebo budeme dělat předpoklad o tom, že je to kruhový, ale taky to samozřejmě promluví do toho, jak ten náš systém bude přesný. Tady vidíte nějaký příklady na detekovaných zornic a duhovek, teda, nebo těch obou hranic. Tady vidíte, že to je
docela dost eliptický, třeba tady ta zornice. Tady vidíte, že to je hodně nesoustředný. Určitě byste tam udělali další pozorování. Tak, to, co navrhl John Daugman, ten jeho vlastně publikovaný přístup, podle kterého se to teda dělá jako komerčně, tak je takovejhle, on tomu říká integrodiferenciální operátor, což podle mě jako hlavním cílem je, aby to vypadalo hodně vědecky, aby to bylo hodně nepřehledný. Protože, já vám za chvilku na dalším slajdu ukážu, jak to funguje. Prostě hledáme kruh, to znamená, že hledáme nějakou trojici parametrů, nebo kružnici, takže hledáme trojici parametrů, který ho definují, to znamená souřadnice, středu a poloměr. Kromě toho Daugmanova přístupu, tak vám ukážu ještě další nápady, jenom abyste měli inspiraci, když budete potřebovat nějakým obrázku hledat kružnice, tak abyste měli inspiraci, jak se to dá taky dělat. Z těch metod existuje samozřejmě víc. Existují i metody, které umožňují vlastně rozvolnit ten předpoklad o té kruhovosti, to znamená umožňují detekovat vlastně nekruhové zornice, třeba ty aktivní kontury, takzvaný snakes, asi možná znáte někdo z vás. Tak. Ten Daugmanův přístup, jak to ve skutečnosti funguje? Takže tady je nějaká šílená jako rovnice, tohle je ten obrázek, to znamená I jako image function, jako obrazová funkce, neboli intenzita toho obrázku černobílého, řekněme od 0 do 1. Tohle to je teda kruhový integrál, to znamená sčítáme hodnoty na nějaký kružnici. Tohle to je derivace podle poloměru, to znamená derivace této hodnoty integrovaný tady v tom směru, jako ve směru do středu. A tady to je gaussovský rozmazání a tady to je absolutní hodnota. To znamená, díváme se jenom, jak je velká ta změna. Za chviličku to ukážu, tam jsem ještě si pro vás dneska připravil speciální, jako to je vrchol mýho PowerPointového umění, takže to bude hnedka na dalším slajdu. Já to asi ukážu na tom skvělém obrázku. Hledá se, teda postupuje se, měníte poloměr po třeba jednom pixelu, stanovíte si nějaký střed, měníte poloměr po jednom pixelu a vždycky sečtete hodnoty v tom obrázku na dané kružnici, posunete se o jeden pixel, zase sečtete hodnoty, já jsem to tady označil jako nějaký hodnoty 3, takže nejdřív spočítám tu modrou, posunu o pixel, zase sečtu hodnoty tady na té kružnici, a vidělím dílkou toho kruhu, samozřejmě, abych to měl normalizovaný na počet pixelů na tom kruhu, aby u velkého kruhu bych měl vždycky velkou hodnotu, u malého malou. Tímhletím, tohle normalizací se toho zbavím, takže mám vždycky, jako řekněme, že to je průměrná intenzita pixelů na dané kružnici. A tady ten postup potom opakuju pro různé středy, prohledávám, až najdu tu nejlepší kandidátní kružnici. Tak, takže tady máme ten slavnou rovnici, tady máme nějaký obrázek oka, na kterým to budeme detekovat, takže tady to jsem říkal, že je teda nějaký ten součet hodnot intenzit toho obrázku na nějaký kružnici. Tohle to je derivace těchto hodnot podle poloměru, tohle je gaussovský rozmazání a můžeme si teda udělat takový malý experiment, takže tady budeme sčítat hodnoty na této kružnici, vyjde nám nějaká hodnota, tady máme teda poloměr na této ose mám hodnotu průměrného pixelu na dané kružnici. Tak, spočítám hodnotu, posunu se o kousek dál, zase na tady té kružnici spočítám průměrnou intenzitu pixelu, tady asi bude hrát roli, že je tam docela hodně těch řas, jo, může hrát roli, pokud to nějakým způsobem neošetřím. Spočítám zase hodnotu pixelu, zapíšu si to k danému poloměru, tak teď vidím, že to mám obráceně samozřejmě, ach jo, protože tady ten poloměr klesá, že jo, u těch červených, no, ty body prostě měly být, tahle ta osa by měla být obráceně, no, nevadí, vy si to přeberete. Prostě snižuju poloměr ke každému, takže tady tím směrem se snižuje poloměr, jo, a no, takovou práci jsem si s tím dal, no. A tady teda snižuju poloměr dál, zase na tady té kružnici spočítám nějakou hodnotu, tady to je výrazně tmavší, já mám teda tady konvenci, že to jsou hodnoty, řekněme, od 0 do 1, 1 je bílá, 0 je černá, takže ta hodnota průměrného pixelu na tady té kružnici bude o dost nižší. Tady na té dolní ose mám tu derivaci podle
poloměru, což není nic jiného než rozdíl mezi po sobě jdoucíma hodnotama tady v té sekvenci. Takže je to tady sice hezky, jako krásně pan Daugman, aby to vypadalo jako hodně vědecky, tak to tady naznačil tím všechno ve spojitý oblasti, ale protože to tady počítáme prostě diskrétně, tak je to jenom průměrný pixel a jenom se dívám na změny v té posloupnosti těch průměrných pixelů. Takže tady to malinko narostlo, takže tady mám malinký nárůst, tady to hodně pokleslo, tady mám velký pokles. Z tohohle tu sekvenci, protože si dovedete představit, že díky těm řasám a dalším artefaktům ta sekvence nebude jako hezky hladoučka, ale bude nějakým způsobem zašuměná, tak se to vyhladí gaussovským jádrem, takže to nějakým způsobem vyrovná ty rozdíly malinko. A z toho se vezme absolutní hodnota, z té diference, takže je to vlastně, ta diference odpovídá tomu kroku o ten jeden pixel, kdy se nejvíc změnila hodnota toho integrálu. A díky tomu dostanu teda to místo, kde se vlastně nejvíc mění ta jasová intenzita, a tudíž, když najdu to maximum, což by byl tenhle ten bod, protože to je absolutní hodnota, takže tohle by se dostalo někam sem. A tahle ta záporná hodnota, a řekl bych, prohlásil bych tohle to, že je ten ideální vlastně ideální poloměr toho kruhu pro daný střed. Takže tohle to uděláme pro nějaký střed, zase se posuneme o kousek, počítáme znova. Posuneme se o další pixel, střed, počítáme znova. Určitě tam budeme chtít mít nějakou heuristiku, která nám stanoví, pro jak velký rozsah poloměru tady to počítat. Určitě nám bude mít nějakou heuristiku, která nám řekne, jak daleko nebo v jakém rozsahu hodnot chceme mít ten střed. Tady bychom ještě mohli udělat nějakou fintu, že bychom se třeba podívali, kde jsou ty odlesky, protože máme nějakou standardní kameru, tady máme vždycky uprostřed ty samé odlesky, takže bych mohl třeba detekovat ty odlesky, řekl bych, že ten střed nebude dál než, já nevím, 50 pixelů od těch odlesků, a ten prostor těch parametrů, který musím, nebo prostor těch operací, které musím udělat, se výrazně snižuje a celý se mi to zrychluje. Druhá možnost je Huffova transformace, která je teda docela jako dost pomalá a zase je docela hezky taky přehledná, docela se mně líbí, jak se počítá, že mi to připadá takový ilustrativní. Takže nejdřív v tom obrázku musíme najít hranový body, to znamená, že ten obrázek většinou nějakým způsobem nejdřív vyhladíme, spočítáme gradient, to znamená rozdíl mezi sousedníma hodnotama, kde ten celkový gradient bude velký, to znamená ty rozdíly mezi vedlejší sousedícíma hodnotama jsou velký, tak řeknu, že to je hranový bod. Ty hrany můžu ještě nějak potom postprocesovat, těch metod je velká spousta. Takže najdeme hranové body a potom ty hranové body uděláme jejich projekci do nějakého parametrického prostoru, za chvilku vysvětlím. Opakujeme to pro různé velikosti kruhů, ne teda pro různé středy, jenom pro různé poloměry, a v tom parametrickém prostoru potom hledáme prostě maximum. Jak to funguje? Máme nějaký původní obrázek, tady pro jednoduchost je to obrázek, je to teda převzatý tadyhle z toho tutoriálu, který se mi moc líbil, někde jsem ho našel, je tam i pěkná, je tam i krásný takový video pro Huffovu transformaci s neznámým poloměrem. Tady teda máme dvě kružnice v tomhle obrázku se známým poloměrem. Víme, že jsou tam dvě a víme, jak jsou velký, ale nevíme, kde jsou. Uděláme hranový body, zjistíme, najdeme si hranový body, takže to bude nějaký takovýhle obrázek, jsou ty hranové body, takže to je tady to modrý, to je v prostoru toho původního obrázku. A teď si uděláme nějaký akumulátor takzvaný, nebo nějakou matici, kde budou samý nuly na začátku, bude to obrázek se samýma nulama. A uděláme to, že, ono to je bohužel trošku špatně vidět, uděláme to, že si představíme, že to je, že ty souřadnice odpovídají tomu původnímu obrázku a že já na ty pro každý ten hranový bod vezmu pomyslný kružítko a v té matici, v tom akumulátoru vlastně obkroužím kružnici. Obkroužím kružnici znamená, že na všech bodech, kterýma ta kružnice prochází, zvětším hodnotu toho akumulátoru, toho prostoru, mojí matice, zvětším o jedna třeba. Jo? To znamená, že pro každý ten hranový bod musím nakreslit kružnici a zvýšit ve všech bodech té kružnice hodnotu o jedna. Vyjde mi to, co je tady trochu špatně vidět, ale dovedete si představit, že když ten poloměr
se bude shodovat s tím skutečným poloměrem těch kružnic, kterýmu odpovídají tady ty hranové body, takže se mi ty kružnice krásně protnou ve středu, a že protože v tom středu se protnou všechny kružnice od všech hranových bodů, tak ta hodnota tam bude extrémně vysoká a bude mnohem vyšší než ve všech ostatních částech toho prostoru. Protože zatímco tady se mi protne těch kružnic jenom pár, tak tady se mi protnou všechny, pokud mám správný poloměr. Pokud správný poloměr nemám, tak se ty kružnice budou, míjet, nevznikne tam tak velký maximum. A to je základem Huffovy transformace pro neznámý poloměr, takže když my nevíme, jak ten, když my nevíme, jak ten poloměr je velký, tak uděláme takovouhle matici pro každý myslitelný poloměr nebo každý poloměr, který chceme vyzkoušet. Uděláme tam tady ten proces a předpokládáme, že tam v té vrstvě nebo v té matici, kde ten poloměr bude hezky sedět, tak se nám to protne nejlíp v tom středu, bude tam největší maximum, zase to můžeme nějakým způsobem vyhlazovat. Zase musíme dělat nějaké předpoklady o tom, jaký rozsah bude těch parametrů, který nás zajímají. To znamená, když víme, že to oko bude třeba uprostřed, tak můžeme vyhodit všechny hranové body, které jsou dál než nějaká daná vzdálenost. Nebo můžeme využít toho, že třeba nejdřív nadetekujeme zornici, která je hodně kontrastní a hodně snadno se detekuje, a potom až na základě té zornice, znalostí o poloze té zornice detekujeme a její velikosti detekujeme tu vnější hranu. Výhodný to může být proto, že třeba můžeme říct, že ten střed, i když není stejný, tak třeba bude blízký tomu středu té zornice a nemusíme teda prohledávat všechny ty hranové body. Je tady to šíleně výpočetně náročný proces, zdlouhavý, není to extra rychlý, ale je to zase docela jednoduše interpretovatelný. A ještě, pardon, existuje Huffova transformace pro samozřejmě třeba přímky nebo pro další tvary. Je to prostě obecný trik, který se dá použít. Další obecný trik, který se dá použít, je třeba Runzack algoritmus, asi budete mnozí znát. Funguje taky, tady v tom případě bychom ho taky asi použili na hranových bodech. Takže najdeme si hranové body v tom obrázku a potom ten Runzack funguje tak, že vlastně taky se to dá použít na prokládání, já nevím, třeba roviny v nějakém obrazu z Kinectu, třeba v nějakém oblaku bodů nebo něčem takovým, ale tady to použijeme teda pro hledání kruhů v rovině. Takže vezmeme hranové body, vybereme minimální počet hranových bodů takovej, abychom ti mohli proložit ten tvar, co nás zajímá, nebo ten model. Tady v tom případě model je kruh, takže na to potřebujeme 3 body, aby tím šel ten kruh proložit, takže vybereme 3 body, podíváme se ty body, těma třema bodama teda proložíme kružnici a podíváme se na všechny hranové body, kolik vlastně těch bodů se dostane, jako nějakým způsobem odpovídá tomu našemu modelu, to znamená je třeba maximálně do určité vzdálenosti od té naší kružnice. A to číslo si zapamatujeme a ještě můžeme udělat teda fintu, že to potom, že ty body, které jsou příliš daleko, tak zahodíme, ještě jednou nafitujeme ten model na ty body, které sedějí do té naší kružnice a zapamatujeme si, kolik těch bodů tam sedělo a jaký měla ta kružnice parametry. A jdeme dál, opakujeme to pořád dokola a dokola, vždycky uděláme tu výslednou kružnici, porovnáme ji s tím naším nejlepším řešením, který doposud máme, když je to lepší, tak si to ponecháme, když je to horší, tak jdeme dál. A jdeme tak dlouho, dokud není dosaženýho nějakého kritéria, to znamená třeba hledáme takový model, na který bude sedět třeba 80% těch bodů, nebo 50%, 30%, nebo to opakujeme do nějakého počtu kroků, znamená třeba 1000krát nebo 100krát, záleží na tom, jak je to složité, i ten proces, který v rámci toho Runzacku děláte. Ale je to teda obecný nástroj nějaký stochastický optimalizace, kdy hledáme parametry nějakého modelu v datech, které jsou hodně zašuměný. To je to, na co je ten Runzack dobrý, že vlastně funguje dobře v případě, že tam je hodně velké množství outlierů v těch datech. Aktivní kontury, to je další přístup, spíš je to jako doplněk, že když už najdete nějakým způsobem ty kruhy, tak potom můžete na to pustit aktivní kontury a můžete se rozhodnout, že to nebude kruh, ale že to bude nějaká rozvolněnější oblast, třeba křivá trochu. Ty aktivní kontury v té typické nejjednodušší podobě fungují s
nějakýma spline funkcema, to znamená, že vlastně se snaží vezmou nějaký počáteční řešení, to by byla ta kružnice definující třeba tu zornici, a potom postupují a mění podle gradientu v tom obrázku, mění parametry té křivky tak, aby se ta křivka co nejlíp jako vlastně postupně přichytla na hrany v tom obrázku. Takže to se dá použít vlastně pro, pokud by se vám nelíbilo, že ten model těch dvou kružnic je příliš hrubý. Důležitý je tohle, bohužel není, žádný z těch algoritmů není jako úplně takový, že byste ho mohli prostě pustit a nechat to být, nebo mohli, ale ta výpočetní náročnost by byla obrovská, to znamená, musíte udělat nějaké vaše designové rozhodnutí, vložit do toho nějakou prostě heuristiku a omezit ten prostor parametrů, který prohledáváte, protože žádná z těch metod není nějaká extra rychlá. Tak, máme nalezenou duhovku a potřebujeme teďka najít ještě víčka, potřebujeme najít řasy, takže Daugman to dělá tak, že vlastně použije ten svůj postup, akorát místo kružnic hledá spliny, zase spline funkce na ty víčka. My můžeme použít třeba jednoduchý způsob, že uděláme halfovou transformaci pro přímky a nějakým takovýmhle hrubým způsobem to ořízneme. Další věc, která nám bude vadit, jsou ty řasy. Ty řasy jsou ale většinou tmavší než ta duhovka, takže ty řasy se dají odstranit tím, že třeba řekneme, že všechno, co je tmavší než nějaký práh, je šum. Jsou na to sofistikovanější metody, ale nebo jsou sofistikované metody hledání vlastně prahu, kde ty řasy oříznout, ale většinou je to teda jenom na základě intenzity. Já vidím, že už strašně přetahuju. Takže projekce, tohle to je hezký, to vám určitě chci říct. Potřebujeme, aby to bylo invariantní, ten náš iris kód, který je takováhle matice, potřebujeme, aby byl nezávislý na zornicovém reflexu a aby byl nezávislý na rotaci. Tak, tu nezávislost na rotaci, na tu zatím zapomeneme a zatím necháme si ji na pozdějc. Tu nezávislost na zornicovém reflexu vyřešíme, a to tak, že vlastně tu oblast té zornice transformujeme na nějakou obdélníkovou oblast nějakýma pseudoradiálníma souřadnicema, řekněme. To znamená, stanovíme si nějaký krok úhlu, stanovíme si, jak velká má být ta naše matice, teda ten krok úhlu odpovídá počtu sloupců v té matici, stanovíme si i nějaký počet řádků a vždycky postupujeme po tom úhlu, vždycky vezmeme tu část obrázku, která odpovídá tady té úsečce mezi zornicí a tou vnější hranou duhovky, a tenhle řádeček si interpolujeme na ten požadovaný počet pixelů tady v té matici. Takhle postupujeme kolem dokola a dostaneme tuhletu matici postupně. Když se to natočí, co se stane? Ty věci, které jsou v té matici tady, tak se ocitnou tady a bude se nám to celý takhle posouvat, že jo? Když nám bude rotovat to oko. Tak toho, tady je to znázorněné ještě jednou, že vlastně i když je to nesoustředný, tak my si vždycky stanovíme, že to interpolujeme tady třeba na 10 pixelů, takže vždycky ta velikost bude stejná, vždycky to interpolujeme lineárně na nějaký počet bodů, který potřebujeme. Takhle to potom vypadá, když se to transformuje. Jo? Takhle vypadá ta transformovaná oblast duhovky. A co s tím potom uděláme? Uděláme takovou jako magickou operaci, kdy tady ten obrázek náš proženeme multiscale waveletovou transformací a za chvíličku vysvětlím na jednorozměrným ekvivalentu. Ten filtr, který se tam používá, je teda dvojrozměrný. Ale my to použijeme, nebo ukážu to takhle, že máme jako dejme tomu nějaký signál a my bychom udělali to, že vezmeme jednak sudej Gáborův wavelet a lichej Gáborův wavelet, nebudu teďka zabíhat do detailů, a řekneme, že tady toho sudej wavelet je reálná část nějakého komplexu, z toho vyfiltruju to tady tím filtrem, řeknu, že tohle je reálná část z komplexního čísla, vyfiltruju to tím lichým filtrem a řeknu, že to je imaginární část
imaginární část komplexního čísla, takže každý bod tady v té sekvenci odpovídá jako jednomu číslu, který si můžu představit na komplexní rovině. A já udělám tu fintu, že se úplně vykašlu na to, jak jsou velký ty hodnoty, ale že se budu dívat jenom na fázi v té komplexní rovině. A každému kvadrantu v té komplexní rovině přiřadím dva byty. Takže pokud tohleto číslo mi padne do tohohle kvadrantu, tak tam do toho iris kódu zapíšu 1,1, pokud do tohohle kvadrantu 0,1 a tak dál. Takže tohleto je finta, která vlastně způsobuje, že to kódování je invariantní vůči jasu. Jo? To znamená, vlastně do značné míry nezávisí na tom, jak velký máte kontrast v tom původním obrázku, protože se nedíváte na kontrast, ale díváte se vlastně na fázi odezvy tady po té filtraci. Takže to je taky docela pěkná finta. Tady je to ještě jednou, jak se to kóduje. Hezký je, že ten výsledný obrázek, když tady máme 8 řádků a 256 sloupců, tak to bude 256 bajtů, ten kód. Kdybyste měli VG a obrázek původní, tak ten bude mít třeba 64 kilobajtů, ty původní informace. Tady to je 256 bajtů pro celou duhovku, takže to je malinkatej kód, který snadno uložíte v milionových množstvích do databáze a nebude vás to nějak trápit. Důležitá věc, ten kód se sestává ze dvou věcí. Protože tady v té oblasti, kterou jsme nadetekovali, tak máme i ty řasy a víčka a tak dál, tak máme tady jednak tu rozbalenou oblastí duhovky, ale k tomu si musíme, takže máme ten nějaký ten iris kód, ale k tomu si musíme držet ještě masku, která říká, ve kterých oblastech tohoto rozbaleného, téhle rozbalené oblasti je šum, to znamená třeba víčka, nebo řasy, nebo odlesky. Takže ten iris kód se stává z toho samotného kódu, takhle by ten kód nejspíš vypadal, když ta zornice je celá, ta duhovka je celá krásně vidět. Takhle by vypadal, když není krásně vidět. Tady vidíte, že tohle to je, rozhodně nemá ty tři bity na pixel, nebo kolik to tvrdí Daugman. Takže tady potom podle toho nechceme porovnávat ty lidi. My chceme porovnávat podle té informačně bohaté struktury té duhovky. Tak, tohle už jsem říkal, nebudu se tím zdržovat. Iris kódy už jste taky viděli. Jak se to porovnává? Porovnává se to tak, že se vlastně ty iris kódy se přeloží přes sebe, použijou se, ty jejich masky se přeloží přes sebe, to znamená, použijou se jenom oblasti toho iris kódu, který jsou jakoby dostupný v obou dvou těch kódech, to znamená, nejsou zamaskovaný ani v jednom tom kódu a spočítá se počet rozdílných bitů. To znamená počet nebo procento těch bitů, které se liší. Proč je to? Tohle to teda přeskočím, to je Hemingova vzdálenost, je teda počet lišících se bitů. Tady to je vzoreček toho, co jsem říkal, přeskočím. Protože jsem říkal, že může docházet k tomu posunu po dvou bitech, že jo? Protože každý číslo je kódovaný dvěma bitama, tak se může stát, že to, co máme tady na konci, při nějakém posunu o jeden ten krok toho úhlu, se nám dostane sem. Takže dělá se při tom porovnání to, že se ty kódy vůči sobě posouvají po dvou bitech. Tady to je o dva doleva a o dva doprava. A počítá se vždycky ta Hemingova vzdálenost. Tady vidíte, že to je ten samý kód, akorát posunutý o dva bity. Takže tady se to posunulo. Došlo k posunutý matice a tady nám to perfektně sedí, zatímco tady ty Hemingovy vzdálenosti jsou docela hodně velký. Tak, poslední snad věc, asi teda už to vypadá. Že jo, tak. Hemingova vzdálenost pro porovnání různých očí, tady to je pro porovnání toho samého oka několikrát vyfoceného a zakódovaného. Takže zase tady to je ten známý graf, tady na x-ový ose máme tu Hemingovou vzdálenost, to je to naše skóre, tady máme rozdělení těch jako oprávněných, nebo těch porovnání stejných očí, tady máme rozdělení porovnání různých očí. Takže my si tady stanovíme nějaký práh a od toho prahu doleva, když nám vyjde ta Hemingova vzdálenost s tím posunem, i včetně těch posunů, děláme ty posuny, vezmeme minimum, nebo pro ten nejlepší posun, který máme, a tuhle tu hodnotu porovnáme s nějakým tím prahem. Tady vidíte, že ten práh bychom asi, kdybychom chtěli být docela málo přísný, tak ho stanovíme někde tady, 0,35.
ale my budeme chtít být hodně přísný a stanovíme ho někde tady, 0,2. A tady vidíte, že teoretická hodnota té chyby na vlastně false match rate, to znamená jako false accept, kdybychom jako tohohle útočníka nebo kdybychom nesprávně přiřadili tu duhovku, tak tady ta chyba už se dostává někam na úplně jako astronomicky, nebo jak se tomu říká, mikroskopicky malý hodnoty, jo? A že tudíž ten systém potom má takové vlastnosti, že se dá použít. Tak tohleto si odpustíme. Tady se můžete potom podívat, ty slajdy, myslím, že se potom dávají někam na web, takže pak se můžete podívat na existující implementace, kdybyste to chtěli na něco použít. A to ještě teda klíčové sdělení. Snímá se to v infračerveném světle, používá se nějaký kruhový detektor, který jsme si vysvětlili, rozbaluje se to pomocí nějakého polárního systému, jako do polárních souřadnic, používají se Gáborovy wavelety komplexní, potom se kóduje fáze, potom se, tohle je vlastně jeden bod, kóduje se fáze po těch dvou bitech a máme to ke každému kódu binární masku, která teda nám umožňuje zapamatovat si, které části toho kódu byly dostupné v danou dobu. Samozřejmě, když tam je hodně málo těch bitů dostupných, tak tam musí být nějaká statistická korekce, která teda to zpřísní to kritérium. O tom se nemluvil, ale je to taky jedna z věcí, které tam jsou. A potom se ty kódy porovnávají Hammingovou vzdáleností, to znamená vlastně průměrný počet, počet bitů, který se liší, jako vydělený teda celkovým počtem těch dostupných bitů. A iris rozpoznávání duhovky je teda extrémně přesný, docela spolehlivý a stabilní. Dají se použít kamery na větší vzdálenost, to znamená, je to docela pohodlný. Na druhou stranu, kamery na větší vzdálenost, větší riziko toho, že se kompromituje ta duhovka, že vám to někdo vyfotí prostě v metru a bude mít vaši duhovku. Druhá věc je samozřejmě, že on by tu duhovku musel v důvěryhodné podobě předložit té kameře, aby ji oblafnul, a to už je zase docela složitý, protože existují útoky a existují samozřejmě i opatření proti těm útokům. A je to docela drahý, protože pořád ještě na to nejsou dostupné metody. Tak jo, já vám děkuju moc za pozornost, moc se omlouvám, že jsem takhle strašně přetáhl.